Skmas jediná, do 13 nevinná, vyhrnu si rukávy, praštím s tebou do trávy, vyhrnu si rukávy, praštím s tebou do trávy. Jede mašinka, kouří se jí z komínka, jede do dály, leze samý ožralý, jede do dály, leze samý ožralý. Přijde ke mně průvočí, kleštičkama zatočí. Lístky prosím, nemám, prosím, jak to prosím, to máte tak. Jak to prosím, nemám, prosím, jak to prosím, to máte tak. Das ist ja alles Holz irgendwo. Das ist alles Holz. Nur das ist Stein. Alles andere ist auch Holz. Sie meinen sicherlich... Ne, dobrý. Co jsi říkal? Já to nechci. Jo. Seid ihr da auch ausgestiegen weitergegangen? Ty díry tam to jsou Mohli bychom tady složit obecní dvory, to mělo. Tady máš jenom, ale to bylo něco jiného. Tady jenom jako třeba dřevěný zdobek. Teďka se... My to dávají dokupy, ne? Dáme to, to je ten výtah, ale. Výtah. Ale tam myslím noch über die Berge sehen. Tak kde je ten frťan? Kde je ten frťan? Ještě nás jsme nahoru. No. A dobrý. Zasloužila A dobrý, jsme tady. Ne, ještě to pokračuje nahoru. Teď by se bude lítat jenom. Jo, já jdu. Ještě není rok? Papa,
Papa ist uns an der Weihnachtskarte bin ich schon mal runtergefallen. Jo, něco nejde. Jo, super. A já vidím i nějakou jadernou elektrárnu, tam jsou takové tlustý kamenečky. Ohnivá voda. Nejsem ve vrtulích. Yeah. Tak rozumíš, tak je uteče takovým způsobem, že to až neuvěřitelný, jo. Já si to vyslechnu zblízka. Já tak čekám jenom. Já myslím, že tam snad někde nějaký kiosek bude podle těch. Ale tady můžou být bezpečné. Jako měli tam, tak toho. Tam si nemusíte brát. Tak piju. Kavárna. my vám tady projdeme rychle. Před úpadkem. Doufám, že mě nenatáčíš. Takových pilotů už tady bylo. Ne. Je moc dobrý. Salát. Listy salát. Pромení. To možná bude něco zabaveného ještě. No já vím, že mamka, když chovali rybičky, tak normálně mlíčí. Musela ho jenom spařit v horké vodě, aby změklo. A pak jim ho tam normálně pověsila, to byla pro ně. Tam je kámen totiž, aby to nevyplavalo, aby to spadlo ke dnu. To je krásné. Tahle ta dvoubarevná, ta fialovo-oranžová, ta je teda. No, to ještě ne. Už tam mít světlo ze zhora, bude to stejné. To je předplánováno. Něco natočíme Martinovi rybičkáře. No. Když tohle je mašinka. Kouří se jí z koníka, jede do dály, veze samý ožralý, jede do dály, veze samý ožralý.
samý ožralý.